Ahoj, já jsem Jana Coufal a pro své klienty jsem úspěšně vyřešila více než 500 hypoték v objemu přes 2 miliardy. A v dnešním díle se společně s mým kamarádem a kolegou Alešem podíváme na téma hypoték a nejčastějších stop kritérií a jak je vyřešit. Jení, těch stop kritérií celá řada, ale chtěl bych projít teďka ty nejzásadnější a možná začnu takovým tím typickým. Jak je to se sázením a s bankama? Co se týká sázení, hazardu a toho, když chci řešit hypotéku a právě pravidelně třeba sázím, tak záleží na dvou věcech. Na tom, jakou si vyberu banku a jak moc sázím a na co. Takže první věc, co je, tak pokud sázím třeba pár stovek měsíčně na nějaké sportovní zápasy, tak jsou banky, které to vůbec nebudou řešit. Ale jsou banky, které opravdu dokážou hypotéku neposkytnout kvůli tomu, i když se jedná třeba o pár stovek měsíčně. Takže první věc je důležitý výběr banky a pak druhá věc samozřejmě ideálně se na to připravovat, na tu hypotéku, tak jak vždycky říkám dopředu, a když tohle udělám, tak samozřejmě můžu pak třeba sázet teda z jiného účtu, nějak se tomu jako přizpůsobit a prostě najít nějaké jako jiné řešení. Takže řešení to určitě má, ale pro klienty a pro lidi, kteří sází, tak o to víc bych doporučovala zjišťovat si hypotéku dopředu a připravit se na to, jak to vyřešit, i když třeba právě sázím na nějaké sportovní zápasy. Hazard může být i třeba neplacení daní, tak nebo celkově mít třeba i splátky úvěru po splatnosti, tak jak se na to dívá banka? Nejdřív teda možná na ty daně a potom na ty úvěry. Co se týká placení daní, tak samozřejmě třeba u zaměstnanců tohle většinou problém nebývá. Tohle typicky bývá jako u podnikatelů, že třeba ať už zapomenou zaplatit daň nebo jsou v nějaké jako situaci, tak pokud bych to vzala v tom, že když by člověk opravdu to dostal až do úplně fáze třeba exekuce, vymáhání a tady těch věcí, tak samozřejmě to už jako je velký problém. Ale pokud třeba člověk zapomněl zaplatit zálohu na daň nebo ji zaplatil později, nebo prostě platbu na paušální daň poslal v jednom měsíci dvakrát a v jednom ne, tak to jsou furt situace, které se jako dají řešit. Zase se dostávám k tomu, že je důležitý jako výběr té banky, komunikovat to a zjišťovat to jako dopředu, ale jsou alternativy, jak se to dá jako vyřešit, doložit a ta situace jako dorovnat i vlastně vůči tomu, aby pak banka neměla jako problémy poskytnout hypotéku. A jak je to teda s těma splátkama úvěru, když někde zapomenu nebo zaplatím později, anebo nedej bože, mě tam vznikne nějaký větší dluh, tak jak s tím pracovat? Ja. Všeobecně samozřejmě, pokud neplatím nějaký úvěr, tak někdy to nemá na mě jako úplně pozitivní dopad, ale vždycky zase záleží, v jaké míře, v jaké době a co to bylo za úvěr. Takže typicky, pokud jsem prostě před 6-7 lety zapomněla párkrát později zaplatit nějaký jako spotřebitelský úvěr nebo cokoliv, nebo i teoreticky třeba hypotéku, pokud to nebylo úplně v nějaké jako, že bych to neplatila vůbec, ale spíš jenom pozdě, tak to je něco, s čím se dá pracovat a nebude problém tu hypotéku jako získat. Pokud jsem dneska ve fázi toho, že nejsem třeba schopná platit aktuálně svůj hypoteční úvěr a jsem tam jako po splatnosti několik měsíců, tak tohle už je zase situace, která se jako velice blbě řeší. Ale myslím si, že spoustu lidí má jako zbytečné obavy v tom, když třeba zapomněli později zaplatit jednu splátku někde historicky, tak už mi chodí vyděšení na schůzku, že to bude jako pruser, ale jako nemusí být, takže opravdu zase je to individuálně a určitě pokud tuhle situaci máte, tak bych jako nevzdávala tu hypotéku a spíš bych se poradila s odborníkem a nastavila třeba zase, jak to jako udělat. Zmínila si taky exekuci, tak jak je to s exekucemi? Když jsem se jednou do takového problému dostal a dneska už jsem se třeba z něj dostal, tak je to pro mě situace, kdy už nikdy nemůžu mít hypotéku, nebo jak s tím můžu pracovat? Exekuce nutně nemusí být stopka. A dokonce už jsem se setkala i se situací, kdy jsme s klientem měli aktuální exekuci v době, kdy jsme podávali jako žádost a hypotéku jsme vyřešili, ale tady zase je důležité, proč ta exekuce je a jak vznikla. Takže tohle, o čem jsem konkrétně mluvila, tak bylo kvůli tomu, že klient pozdě zaplatil alimenty v rámci toho, kdy mu někde jako začínali, tak to posunul o měsíc. Bývalá žena hnedka na něho prostě poslala, hned prostě, že přišla exekuce a strhávali to z účtu. Takže tohle je třeba situace, která se vyřešit dá, ale zase, jo, pokud bude situace, dneska mám aktivní exekuci za to, že jsem nesplácela hypotéku, tak tady zase jako problém. A vždycky je to zase jako na tom posouzení. A opět se jako vracím k tomu, pokud tahle situace tam je důležitý zase hypotéku řešit hodně dopředu, poradit se o tom, co jde vidět v těch bankovních registrech, co tam historicky bylo, kde ta exekuce byla, jak byla velká, za co právě byla. Je lepší opravdu třeba exekuce za alimenty, tak chci říct, že je v pohodě, ale z pohledu řešení hypotéky ano, než když to je prostě třeba exekuce za ten hypoteční úvěr, který už jsem třeba měla. To platební neschopnost může vést ale až do takového
fatálního problému, jako je osobní bankrot, nějaká insolvence, tak jak se na to dívají banky? Insolvence je něco, s čím se jako nejsložitěji pracuje, jo? Takže pokud člověk samozřejmě aktuálně v insolvenci je, tak hypotéku jako nevyřeší. Pokud insolvenci měl a je ta insolvence ukončená, tak tady se budeme zase lišit jako podle bank. Některé banky to mají tak, že jakmile člověk insolvenci jednou měl, tak už jako u nich prostě není cesta. Pak jsou banky, které potřebují, aby člověk počkal minimálně 5 let od ukončení té insolvence a pak v uvozovkách se můžeme o něčem jako bavit. A pak je ještě třetí možnost, pokud člověk třeba měl insolvenci a dokonce ji třeba doplatil dřív, to je jako super třeba varianta a nějak s tím jako pracoval, tak pak jsou i varianty, kdy se to dá jako vyřešit i dřív než za těch 5 let. Jo? Taky už jsem takovou situaci měla, klient měl insolvenci, doplatili po roce a půl, dokázal prostě se z toho velice rychle dostat, ještě ta insolvence nebyla úplně kvůli tomu, že by neplatil bankovní úvěry, ale kvůli jako jiné situaci a vlastně na individuální posouzení jsme tu hypotéku vyřešili opravdu už jako kratší dobu než těch 5 let po tom ukončení. Díky tomu, že ale tam byla ta individuální situace, takže je to vždycky pak jako na tom posouzení, ale jsou banky, co s tím dokážou pracovat. Prošli jsme teď ty fatální situace, kdy banky vystavují KO kritéria, ale jsou možná i jako situace, které na první pohled nemusí vypadat tak děsivě, nebo pro klienty možná v jejich očích, že nejsou tak zásadní. Jak je to třeba se smlouvami na dobu určitou, neurčitou? Jak ovlivňují tady ty pracovní poměry i žádost o hypotéku? Kolikrát klienti mají pocit, že spíš tady ty situace jsou skoro fatální, když třeba člověk začal pracovat, má první smlouvu na určito, tak furt za mnou přichází spoustu klientů, kteří si myslí, že v tuhle chvíli hypotéku nedostanou. A protože dřív to tak i bylo, že pokud člověk neměl smlouvu třeba na neurčito nebo aspoň jednou prodlouženou, tak banky nechtěly hypotéky dávat, ale dneska ta situace je taková, že ve chvíli, kdy jsem zaměstnaná, jsem po zkušebce, mám prostě smlouvu klidně i na první jako na rok, tak i v tu chvíli tu hypotéku můžu v pohodě vyřešit. Ne ve všech bankách, ale dá se to vyřešit. Takže všeobecně tady s těma jako zaměstnaneckýma smlouvama se dá jako hodně pracovat. To, co samozřejmě může být pak jako problém, pokud spíš jako měním práci, pokud člověk se rozhodne, že dá výpověď a začíná v nové práci, tak tady ve spoustě bankách se dostanu do toho, že pokud jsem ve výpovědní lhůtě nebo ve zkušební, tak mi tu hypotéku jako neschválí. Ale jsou i varianty, jak třeba ve zkušební době jako hypotéku schválit, ale není to úplně standard. Takže tady spíš je ta informace taková, že pokud se člověk chystá dělat nějakou změnu, výpověď, nová práce, tak nenaplánovat si na tu dobu zrovna ideálně jako řešení hypotéky. No. Tohle jsou možná často jako věci, které se třeba lidé snaží taky zatajit, že jdou s tebou řešit hypotéku, ví, že třeba za 3-4 měsíce budou teda měnit práci a říkají se, jo, tak to nějak dopadne, to se třeba Janča nedozví. Tak proč tyto informace by si ty měla vědět jako člověk, který tu hypotéku řeší? Jo, tak Janča by se to měla dozvědět jako první. Protože vždycky to, co i snažím se jednou vysvětlovat, já nejsem banka, takže to, co řeknete mně, je u mě, to, co dáme do banky, to, po čem se společně jako spolu domluvíme a banka na to samozřejmě jako přijde a přijdu na to i já ve chvíli, kdy řešíme to, že mají doložit nějaký příjmy a tak, takže spíš o tom říkat si ty situace, které tam můžou jako nastat a podle toho plánovat, protože jsou i varianty, jak si třeba hypotéku schválit dopředu, předtím, než třeba najdu nemovitost, abych pak nemusela právě řešit to, že chci končit v práci a tak podobně, jo. Takže jako a i když to klientům vždycky jako říkám, tak ne jednou se mi stalo, že klient jako nadšeně během řešení hypotéky volal, že si našel novou práci a dal výpověď. A samozřejmě jako dost to komplikuje tu situaci, ale hlavně tomu člověku, že jo. Co jsou ještě takové další KO kritéria nebo takové stopky, co tě napadají? Prošli jsme jich celou řadu, ale jestli ještě něco, co tě napadne? Asi mě teď nenapadá úplně nějak jako další typický stop kritérium, ale věc, která za mě může být právě pro ty klienty stopka, je to, když mi lžou, když mi tvrdí, že něco prostě je jinak, že nechtějí dát výpověď v práci, pak ji dají, že třeba nemají jako úvěry po splatnosti nebo něco takového. Takže nejdůležitější je, aby ty klienti říkali tak, jak to je a na základě toho můžeme právě nastavit strategii, která povede k tomu, že tu hypotéku jako úspěšně schválíme. Jani, moc ti děkuju, že jsme společně prošli ty nejčastější KO kritéria a stopky při řešení hypotéky a těším se na další témata z oblasti hypotéku dalšího dílu. Ale díky moc, těším se taky na další díl.